Oprava stěračů. Konec října. Zima. Lepší už to nebude. Teplo docela by bylo, ale fouká. Nás to ale nezastaví. Jdeme sundávat tamhle ten celý plast, to bude prdel. Nic tam nejde povolit. Takže první taková menší oprava je oprava blinkrů. Nějak nám to nechce blikat. A já mám podezření, že to bude v té páčce, protože ty páčky se docela vyhřejou a nepřevádějí. A tady, když vidím, jaký je bordel, tak si myslím, že možná bude stačit jenom páčku rozebrat, vyčistit, přihnout plíšky a mohlo by být. No. Když ne, tak se samozřejmě dá koupit nová, no. O tom žádná. No. Ale tak uvidíme. Půjdeme cestou nejmenšího odporu. Takže páčku jsme rozebrali. Jak jsem říkal, úplně jednoduchý mechanismus. Úplně jednoduchý primitivní mechanismus. A vlastně dáváte povel páčkou těma plastíkama a ty plastíky vlastně nám stykají. Tenhle ten, když to řeknu, stykač se dotkne aplikáti jedna strana, dotkneš se aplikáti druhá strana. A tady to teda docela vypadá v pořádku. Nevypadá to nějak vyhřátý, ale samozřejmě to vyčistíme, namažeme, složíme, uvidíme. Ale myslím si, že teda závada v tomhle asi nebude, takže budeme asi dál. No. Nicméně takhle je to jednoduchý. Jo? Nic prostě hroznýho, žádná věda v tom není. No. No. Strojek. Děj se. Jak orloj. Vyčistíme a uvidíme. Takže problém s blikáním vyřešen. Tady, jak se do toho někdo asi kdysi mordoval, tak tady vlastně tenhle ten stykač, když to řeknu, jak ukazuju nechtem, tak byl trošku vyhosený z osy, takže jsme ho malinko přihli a problém už je vyřešený. Takhle nám to hezky bliká. Takhle nám to funguje. A teď se jdeme podívat. Krásně nám to bliká. Takže problém vyřešený. Přední taky. A dokonce i nárazník nám bliká. Tak je to dobrý. To by šlo. Závada číslo 2. Že blbnou stěrače. Já je teda ještě ani nepustil, protože mi to ani nejde. A majitel tvrdil, že je prý v pytli motůrek. Já teda, když tady vidím tu elektriku, co vede k tomu motůrku, tak bych teda na to úplně nesázel, jo. Tady už to asi nějaký elektrikář dělal, koukám. To asi odpojili z nějakého důvodu. Může být úplně v prdeli motůrek, a nebo je v prdeli jenom tady ta kabeláž, jo. Takže uvidíme, opravíme. No to nějak půjde. Tak jsme to pro jistotu vyndali celý, no. A koukám teda žádný zázrak, no. Je to teda pěkně schnilý. Tak uvidíme, no. Takhle se to dá celý vyndat, celý ty nůžky.
zkusíme, ale jestli by to bylo jenom takhle snělý, tak bychom to zkusili nějak spravit, no. Případně opíšeme čísla a objednáme novej, no. To je právě výhoda, že ty amíci, když to takhle řeknu, tak mají takovýhle pořádný žíly, jo. Takže i když to takhle se prošoupe, schně z nějakého důvodu, že prostě tam třeba někdo povolil svazek a už ho zpátky neutáhl a prošoupalo se to, tak i tak ten kabel vevnitř, podívejte se, kolik má mědi, jo. Na blbý stěrače, jo. A podívejte se, kolik má v sobě ještě prostě drátu. To se úplně nebojím říct, že kdybych rozebral motůrek u Actrose, tak tam budou možná 3 vlásky, jo. Prostě šetřej i na kabelech, jo. To tady prostě to je jiný, jo. Tak se to takhle nějak zkusím opravit, není to úplně profesionální. Jo, mám dutinky, které se dají smrštit, ale tady je to moc blízko. Myslím si, že by se to lámalo, tak tam prostě narvu pořádně cínu a děj se vůle boží, no. Tak, nějakým způsobem spájeno, zaizolováno. Trošku mi tady nesedějí barvy, protože jsem nastavoval kabel. Ale no a co jako? Na funkci to nemá vliv. Na funkci rostlináře. Tady jsme ještě trošku přepájeli. Se mi to nezdálo. Vyčistíme. Zalejeme silikonem a budeme to zkusit. Ještě když si promažem tyhle nůžky, zkusíme. Možná ještě zkusím rozebrat motůrek, ale uvidím, jak se mu bude chtít, no. Když už to mám venku. Tak, stali jsme zpátky motůrek s táhlama, s plastem. Stejně to pak půjde ještě dolů, protože ty táhla už jsou stejně vyběhaný, takže budeme schánět nejspíš asi nový. Takže motůrek zkusíme, no. Máte zapni klíček. Tak. Zapni stěrače. Děj se vůle boží. Tak, uber. Tak, a zkus ostřikovače, takže na to máčkneš. No, drž. Drž, furt. Možná nebude voda. Dobrý, pust. Tak, zkoušeč číslo 2. Máťo, pust klíček. A zkus ostřikovače. No jo, dobrý, funguje. Super. No tak jsme spravili ostřikovače. Tam byl kabel taky upálený. Tak a dej to do té nuly, jo? Zase. A ještě trošku zpátky, oni se ty stěrače vrátí, víš? Tak, super, dobrý. Vypni. Tak, poslední letošní jízda, nejspíš to tak vypadá. Takže máme nastartováno. Vypíšeme kolečko. Vložíme kolečko. Tak, vložíme kolečko. To pěkně. Šup. Tak, jako druhý naladíme rádio. To je základ. Když tady ho poslouchat, je lepší poslouchat motor. Vypná krabice zapnutá. Ještě zapneme vysílačku. To je taky základ, desítka. Tak, ještě nám neodfouk. Zapneme světla. Zapneme okrasní světla. Můžeme vyrazit. Máte kolečka tam dej, zpátky.
peněženku. Mám to. Dobrý den, dámy a pánové, tady teď já s mojím bráchou jedou tady před náma. Já s mojí mamkou jedeme do Čemramem 1500 a jedeme za nima a natáčíme je. Já jsem byl desperát, tenkrát jsem stál. Já bych jen tenkrát, zase jsem pouští číhal na svůj dostatní. V patách jen kletby ženský pláč a křik. Až po nejvýstřel mě z mých snů vykázal, jenže žiju dál. Já jsem byl lodí, i s tou chůzí opavou, s plachtou bílou nad hlavou. Já měl jsem karel víc, než řeků z Pavlem. A neznal tak dlouhou za mnou. Pak proti bouři oceán mě podil, a já se probudil. Nastavil cihel, tam, kde nejprudší byl proud. Máš silný betonový plout, a tam, kde řeka letí dál do kaňonu. Sklouzla mi noha po navlhém balvanu. A jak ten kámen, který zná svůj zvyšný pán, já nikdy nedopadnu, tak potřebuji mě vstát a jít a vstát a žít. Takže já vás zdravím opět na mém kanálu. Máme tady asi poslední jízdu v tomhle roce, protože teď akorát jedeme Karla zazimovat. Takže si myslím, že to asi bude poslední jízda v tomhle roce, protože ho odhlásíme, značky dáme do depozitu. Takže vám natočíme poslední tenhle zážitek. Máme za náma naše doprovodné vozidlo. Dneska kameramana mi dělá náš druhý senátor Toník. Báťa nás natáčí souta, tak snad se mu to povede. Takže jdeme na to. Jako vždy. Tak nejspíš poslední tak video letošní, tady Davida a Goliáše, když to řeknu takhle, protože zazimujeme našeho Karla. Tady něco rychlého, technického k mému ramu. Takže jedná se o RAM 1500. Samozřejmě 5.7 Hemi 8 válec. Výkon 400 koní.
Rok výroby 2016, verze Sport. Je to daily auto pro mě, denně s ním jezdím, neskutečně ho využívám. Opravdu je to auto všestranný. Tahám zatím podvalník, plato s bagříkem, podvalník s osobákama, káru sklápěcí, karavan jsme zatím táhli a ještě jsem si postavil, to vám ukážu tady na fotce, jsem si postavil na to nástavbu, kterou na zimu sundávám, a na té nástavbě mám střešní stan, kde se všichni 4 v pohodě vyspíme, a dole to mám vlastně se zázemím, kuchyňku, markízu, všechny věci potřebné ke kempování. Takže teď provozujeme dovolenou v tomhle stylu, protože se nám to hrozně líbí a hrozně nás to baví, takže říkám, takže auto využívám jako daily, jsem s tím hrozně spokojený a popravdě řeknu, že už bych jiný auto opravdu nechtěl. Opravdu na to, že to auto je velký, tak je hrozně pohodlný, hrozně za mě spolehlivý a hrozně všestranný, protože opravdu to auto je velký, mám tu větší verzi, nemám s těma malejma dveřma, mám to výbavou s ramboxama, což je taky super, ty ramboxy, jo, to je prostě paráda. Máte prostě další kaslíky, které jsou vodotěsný, odolný, prosvětlený, takže za mě taky špička. A je to vlastně verze s tou delší korbou, jo. U nás jsou verze, mají kratší korbu, to si všimnete vlastně tady mezi kolem a mezi kabinou, většinou je to na půlce, to je ta kratší postel, tomu říkají amíci, no. Tak já mám tu delší a dělá se ještě nejdelší, ale ty tady v Čechách teda vůbec nejsou, takže tohle je můj daily a jak říkám, už bych jiný auto než ramku bych si neuměl představit, protože jsem s tím maximálně spokojený. Mám to v LPGčku, takže tankuju plyn, jezdím za pár korun, je tam 8stupňový automat od ZF, takže to krásně řadí, všechno funguje, takže za mě topka. Poslední záběry a
Tak Karla máme pěkně už ustájenýho. Tady se mu bude líbit. A tady hezky sucho, tvrdo, čisto. Tady to bude super. Tak na jaře. Na jaře, čau.